Zpívá se o nich, bývají předmětem sběratelského zájmu a už dlouhá léta jsou bez pochyby jednou z nejoblíbenějších hraček. Řeč je samozřejmě o panenkách. A právě v jejich duchu se neslo malebné nedělní odpoledne v Kobylí. Nejenže byly hlavním tématem nové expozice, ale ty živé se podílely na hudebním programu a některé se zase postarali o výborné občerstvení. V rámci výstavy autorských panenek a medvídků se představily čtyři tvůrkyně, a to Míla Strnadová, Marie Smetanová, Lídia Šerá a Milena Uhrová. Já si myslím, že původní inspirace už byla v dětství, kdy jsme si začali hrát s panenkama a potom tedy v dospělém věku, ve věku, kdy na to tvoření máte čas, protože ta panenka vám zabere při tvoření hrozně moc času. Já už nepracuji, takže mám čas na to, abych ty panenky vytvořila a v podstatě jsem hledala, abych se v důchodovém věku nenudila. Vždycky jsem chtěla dělat loutky. Já jsem chtěla dělat loutky, ale neměla jsem příležitost. Tak až na starý kolena, potom jsem si udělala několik kurzů a začala jsem dělat loutky. Ke tvorbě panenek mě přivedla moje přítelkyně, kamarádka, která jednou mi sdělila, že jedou na kurz do Španělska ke známé, mezinárodně známé panenkářce Anky Dánen. A uvolnilo se jim jedno místo, tak jsem říkala, dobře, do Španělska pojedu jako na dovolenou a panenky nikdy dělat nebudu. A když jsme vytvořili první panenku, tak se mi ten systém a ten styl vůbec výroby panenek hrozně líbil. No a začala jsem vlastně tvořit a tvořím již, dá se říct, 9 let. Hrozně mě to baví. Je to spojení modelování, šití, práce se dřevem, prostě se tam skloubí různé profese, takže myslím si, že výsledek je hezký, líbivý, každá panenka je originál a mám z toho radost. Každá z vystavovaných panenek je originál. Existuje tedy pouze v jednom exempláři. Jejich tvorba není v České republice tradicí a proto museli autorky hledat způsob, jak a kde se jejich výrobě naučit. Našli jsme si, že tradici mají v cizině a proto jsme odjeli do zahraničí, kam jezdíme stále, kde jsou daleko zkušenější lektorky panenek a říká se jim vlastně dolmejkři. A tam jsme se ty panenky učili a stále se učíme. My čtyři autorky se známe, poznali jsme se během toho tvořivého života na výstavách, dali jsme se dohromady a jezdíme spolu na ty kurzy do té ciziny, ale i tam, i tady v Praze si sami navzájem pořádáme workshopy, kde každá zachytí nějakou informaci, tak ji předá dál. Kromě samotné výstavy jsou panenky k zhlédnutí také v patře muzea. Ovšem tyto jsou oblečeny do různých krojů. Ovšem panenky nejsou zdaleka to jediné, co expozice nabízí. Já tvořím nejen panenky, ale i různé drobnosti, kočičky, šneky a taky korálku. Já spíš dělám věci pro radost dětem i dospělým. Nakoupím si samozřejmě korálky, to nejradši jezdím do Jablonce, připravím si projektíček a už korálku dělám. Snažím se dělat takové soupravičky, nejen na krk, ale i k tomu náušnice a náramky. Moje panenky jsou specifické tím, že jsou ze života. Jako třeba tady vidíte čendu posledního šviháka Lázeňskýho a tady je jeho ubohá manželka Blaženka, tak je to ze života, že jo? Tady vidíte, že Blaženka má umělé zuby a neví, jestli si je má nasadit, jestli je nebudou tlačit a tak. No, taky částečně z pohádek. Myslím, že to tak všechno medvídky dělám. Většinou je to na výstavy, hrát se s tím sice dá, ale já bych nerada, protože medvídci jsou dělaný z látek, které už nejsou k sehnání, který já jako malý miminko jsem měla plimovku, čárku a nebo čepičky a ty látky já už neseženu, tak jako na hraní bych to nedávala. Výstava je otevřená od 17. srpna do 26. září tohoto roku.